Čau hvězduchy moje. Čau děvčata, takto. Čau děvčata. Čau YouTube. YouTube, vázneš. Vázneš s komentářem a tak. Dostali jste už v sobotu, jste měli video. Jestli to takhle půjde dál, tak víte, jak to je. Musím vás vždycky trošku jako vyprudit, protože vy si jinak zase usnete na vavřínech, jo? Takže čučíte, tak buďte tak hodný a občas jako něco napište. No, tak. Ho, to by ho měli. No jinak, děvčata, včera jsem tam dala ten stříhací návod, jo. Úplně úžasný. Tak doufám, že uvidím nějaký jako výtvory. Tak jsem včera dostala informaci o nějakých řešetech. Udělala jsem si řešeto, Andrejka víla, že si udělala řešeto na spaní. A že se to jako s velkým úspěchem. A jako bych ráda taky viděla nějaký ty vaše. Když už vás tomu inspiruju, tak mě to kurně aspoň ukažte, ne? Ať to dám do příběhu, ať to všichni vidíme. Koukejte se pochlubit s tím. Ježíš, to šíse do té normálně, jak když si dáte na obličej plastického chirurga. No. Vidíte, že vypadám dneska normálně, že? Neplazím, nekníkám tady, ne. Nekňourám tady. No, včera ještě jako po vysílání, pak jsme šli teda jako jezdit, ale jako, že jsem šla opět jako... A pak jsme se vrátili, lehla jsem si k bazénu, tam je mi vždycky hrozně jako ta, já, tam je teďko taková měkká ta postýlka, jsem si ji tak vyměkčila. A tak jsem si tam jako ležela a četla... Čtu nějaký... Jmenuje se to Rivalové, je to asi takový nějaký něco jako Jackie Collinsová nebo něco asi v tom smyslu, bych řekla nějaká kvá. Paní to napsala. A jako asi dobré, je to strašně furt men, já nesnáším, jako když je tam furt strašně jako men. Jo, firma a tam má nějakou radu a teď tam je tenhle a tenhle a tenhle a teď furt tam jedou jenom jména. To mě strašně otravuje, protože já jsem prostě blbá na jména, jo. Já si vidíte, že já včera tričko od Ludského, to byla Nikol. Ale jaký má Instagramu jméno, to už nevím. Nikol s lepkama, jak jste mi poslala ty krásné lepky, ozvěte se mi. Včera jsem vás ukazovala, jsem tričko, dělala jsem na něm pokus. Včera jsem ho měla zase celý den na sobě, úplně úžasný to je. Já dneska bych se vlastně vzala taky hned. Jo, a s tím stříháním, jako když se to udělá vejš, tak buď vyšší kalhoty, anebo teda na bokovkách je vidět víc kůže, no. Dneska mám na sobě džíny, děvčata, džíny do zvonu, ale do brutálního zvonu. Takže jako takový můžu, anebo teda s dírama. Probírala jsem džíny, rozhodla jsem se, že nějaký zase jako vyřadím na bazárek. A dneska udělám bazárek a prostě vemu jeden kus po druhým tak, jak tam stojí a leží a budu ho ukazovat. Uděláme si nějaký jako výprodejíček letní například. Něco jako letní výprodej, řekněme. A něco jako ne výprodej. A norma je prostě, cokoliv mi padne pod ruku, tak vždycky ukážu ten den. Protože dokud dělám celý outfity, tak jako dobrý, to mě baví. A potom, když jako dojdou ty prvky na celý ty outfity, tak už mi na to nechce a to tam ne. No a jinak, co bych vám řekla nového? No nic. Nic asi. Já nic nevím, že jo, tak to je jasný. Já televizi nemám, nic nevím, na nic nečumím. Zítra jedu do sekáčů, děvčata. Tak to uvidíme teda něco. I když jako, nevím, jestli by to nemělo být spíš přelouč, pájo. Protože ten chlumec je nějaký... Víš, jsou ty baby. My chceme se zítra sejít, nebo jako já jsem dostala pokyn, že zítra v 10:30 musím být na pracovišti, tak dobře. Ale ten chlumec, ty sekáče tam nějak, to úplně... U báby se nedá už vůbec nic najít, protože tam je takový chlív, takový bordel, že jako se tam prostě nedá. Všechno zdražilo, opět jako
No a ten druhý sekáč, ten je takový jako poloprázdný. Já bych jela do Přelouče, tam je přece jenom hrabárna a ještě ten druhý, ten je velký, tam by se mi to nějak dávalo líp papit. No jinak, co bych vám ještě děvčata řekla? Co mám zase za lubem? Nic, jo, ale pak mě napadlo totiž, jestli mě se neulevilo tím, že jsem přestala furt čumět na tu koupelnu a že co s ní udělám, jestli s ní něco udělám a kdy to udělám a takovýhle osírky, jako jo, protože to prostě fakt je šíleně velký projekt, jo. To prostě jako není jakože na hodinku. Jo, tak to tady takhle už bylo. Jo, a dneska bychom mohli udělat nějakou šílenost. A další věc, že nějak ty rašilovky zanedbávám. Já jsem si myslela, že si je dělám. A včera mi došlo, že ne, že rašilovka byla jako mnohem masivnější než to, co si jako dělám. OK, tak Přelouč. Jo, tak Přelouč. Ale tam zase nemáme žádnou restauraci nalezenou. A to ty nalezneš, víš? No, že ten Chlumec teď nějak je takovej. A v Přelouči jsou i ty Vietnamci, ty tam mají ten udon, nebo kimči, ale to kimči se nedá žádat. No, tak děvčata, tak co? Já jsem si říkala, tady ty maruščiny, počkejte, maruščiny paletky. Jo, tamhle. No prostě, tahle ta je taková super. Akorát, že ty barvičky jsou takový potom jemňoučký, takže kdybychom ji jako... Co, já jsem si říkala třeba nějakou fialovou, brutální. Co tadyhle v tom pumpkin? Jo, tady je takováhle tmavá fialová. Včera jsem něco viděla takového. Vidíte, tady je tmavá fialová. Jakou chcete barvu? Měli jste mě něco připomenout? Měli jste mě něco připomenout, že něco vyzkoušíme? A nebo jste měli mi to říct, až budu zase jako při smysle, že něco vyzkoušíme. Tak a co to bylo? Jestli pak tady máme Petrušku, naší asistentku prodeje. Tady třeba zase fialová, jako vlastně, jo, je tadyhle ta, ale zase jenom třpitková, není tam ta matná. Takže, ale mohli bychom možná využít purpur. Takže nikdo, ano, výborně, to je výborná podpora z vaší strany, ano, tleskám, jsem nadšená, jak hned mě poradíte po ránu, jste, evidentně jste naprosto při smyslech, na jednoduché otázky nedostávám žádné odpovědi, výborný, paráda. Co ten naked, tak oni prostě vůbec nedělají jako odstíny takový došeda. Když se na to podíváte, tak v těch paletkách, tady jediný, jo, prostě nikde, jediný v té Petře Lovely Hair jsou jako černá, tmavě šedá a stříbrná. Toto, ale tohle, to není úplně taková jako za mě jako šedá. Jo, tadyhle ty. Tady ta by byla jako šedá, ale zase je třpitková. Já bych chtěla šedou prostě jenom nějaký jako... No to je to, co nemáme. Počkejte, ještě se podíváme tadyhle do mých stoletých paletek. Jestli tam je něco nebo víte co? Takovou jako světlou se šedou. No tohle je taky všechno do béžový. Oni ty totiž ty světlou se šedí. No hele, tady taky nic, jako jo. Tady jsou, tohle je černá s pětřkama. Tohle je taková, ale zase to má trblietky. Kurně, tam v tom bude nějaký háček asi, nebo co? Co tady? Vůbec, tady vůbec, a co tady? Co jste mi měli připomenout? Něco do žlutá třeba s fialou. Běžím na bus, ale jinak fialová. A vidíte, jo, tady, hele, tady máme něco. Děvčata, tady máme něco. No pro boha, hned se na to vrhám jak štěně. Nevím, proč je štěně, ale asi se štěně na něco vrhají. Kdo ví? Se zeptáme tady naší odbornice Pájuše. Pájuško. No a já jsem to chtěla právě jako dát sem tu takovou tu nějakou jako šedou. Něco do žluta třeba s fialovou. Tady ta je taky fialová. No a tak
Fialová, fialová, tak já tady vyndávám šedou. To jsem ale umělkyně. Dobrý, tak já to přepíšu. No, tak schválně, jo. Jak vypadá takováhle šeda? No každopádně mám radost, že jsem ji našla. A tady jsem našla i různé do hněda. Takže já tam teďko dám tuhletu jako do hněda. Na tuhletu. Tenhle ještě teď si asi na prd na tom. Takže si jmenuji ten můj šikmáč. Tady zbarvený do všech barev. Jež, tenhle paletka se mě teď zalíbila. To jsem dlouho neviděla. Je a tady ale i taková šedá. Tu jsem tam mohla možná dát rovnou. Ono na tu šedou to nějak nejde holky nakydat, člověče. Mohli jsme udělat nějakou brutalitu, protože jsem jako hippies dneska, mám hippies džíny, mám ten pásek, já jsem z něj úplně nadšená, žež. To byl kauf roku, jako. V tom sekáči, já ho viděla, jsem byla úplně vyjevená z toho. No tak počkejte, no, tak toto. A teď jsem tam chtěla dát vod. To, kde to byla ta fialová v tom... Který ty paletce od té naší Marušky hodný? Ona píše, ne, ta ne. Píše hezky, tadyhle, ne, ježiš, pumpkin, jo, pumpkin. V pumpkinu, no akorát jsem si ty oči ty tak pokurvila tou šedivou. No to fakt nevypadá hezky, ta šediva. No tak sválně ji zkusíme tadyhle tou fialovou jako vylepšit. Nebudeme se ničeho bát, dívčata, jdeme do toho z hurta. Mm-hmm. Tak to jsem si... Co tenhle ten štětec mě furt tady vylejza, tenhle jsem chtěla, jo. Voko musí být znatelně černé. Nic jiného není přípustné. Pořádný rašilovky tam v rajzi. No, tu šedivou musím prostě přikryt. To je zvláštní, že ta šedá, proto oni asi ji nikam moc nedělají. Ona prostě není hezká na tom voku. Ale občas jako nějaký voko vidím šedivou udělaný a vypadá hezky, ale asi ne teda koupé v reálu. No holky, tahle je pěkně tmavá, to se mně líbí. Co? Fialová je dobrá se stříbrnou. No, Káťo, běžíte na bus, jste říkala, ne? Protože jedete do svého ateliéru v centru Prahy. Kde pak v centru Prahy? Někde blízko mě. No asi jo, když je to centrum Prahy, že jo, tam je všechno. No i když jako třeba takový jako centrum jako kolem Národní, nebo tak to už mně přijde, jako že to není centrum, to už je daleko. Já jsem rozmátla na Staromá Václaváka 200 metrů kolem. Vypadá to, že už kvílim jako stará dobrá Cindy, tak snad už budu stará dobrá Cindy zase. Dneska chce Pája děvčata video o zákonu přitažlivosti, živko bych natočila. Na mě tak ráda challengeuje, viď, Pajo? Ona má tak ráda, když jako je to úplně vytržený ze všech kontextů, vůbec mi to na nic nenavazuje, vůbec nevím, jako, proč bych to najednou měla začít vysílat. A tak Pajo to tak vymyslí, tak já se tady škvařím ve vlastní šťávě. Hele, já bych tam dala tady toho pumpkin spice, tohle to k tomu, a na to bych dala nějakou zlatou. Co tomu říkáte? A ještě tadyhle tu fialovou. Co, tak sválně, já tam vrazím toho pumpkin spice. Jo, houby, já jsem myslela, že bude úplně jako vyskočí zářivě. A kulohulo, nevyskočil. Kulohulo jako. Dívejte. Kulo. Mám šedou jako popelavou a vypadá dobře na vrchní hranu, jako kouřovky. Na vrchní hranu, já nevím, co je vrchní hranu. Tak pumpkin spice ne, ten se mně jako nezalíbil, takže ten musím něčím zamatlat a zamatlám ho. Tadyhle je gold klíč, ten mi připadá jako dobrý. A zamatlám to gold klíčem, takže budeme mít jako pumpkina takovýho, pěkně ho zazlatíme, ono mu to pomůže pumpkinovi. No, tak co? Ježišmarja, víš.
Ale udělej si taky takovýhle make-up, prosím tě, být tak hodná. Já bych to jednou chtěla vidět na tobě. Pořádný nějaký nábuch. To ji úplně slyším. Jak to vypadala? To říká, když jí řeknu, že si pro boha už konečně jednou oblíkne ty džíny do pasu. A víš, jak by vypadala? A já vždycky v duchu. Jo, jako sexy moderní baba. Ale to si páně nesmí říct, že ona úplně jako je nepříčetná, když slyší, jak modní gurové všichni, když se jich zeptají, jako co považují za největší prohřešek modní, tak všichni jako bokovky, tak pája to má takhle z nogou toho do pasu. Víš? Víš ty moje hvězdo? Tak, děvčata, tady jsem dala do rohu, vidíte, fialový třpity a zlatý třpity, takže dneska vy už jste to kvílení chytla od koníku. Jak, od koníku vondě. Takhle ty safír pořád, safír normálně si teď vymyslel, bude muset asi dostat na zadek, protože když vidí někoho ve stodole, tak on předává nohu takhle ven a to jako nesmí. A ona mu potom nejde dát zpátky, jo, ještě, protože on se tam, to je prostě taková vejška, že on jí tam sice takhle jako dá, protože má vohnutý koleno takhle, ale zpátky on už ho neumí vohnout, že jo. No ale jako když viděl, že, já říkám Jošíkovi, vem na něj bič, a Jošík, jdu pro něj, a safír, huit, a noha, noha, vevnitř ani nevěděli jsme jak, jako. Protože to nesmí, ježišmarja, co si to teď vymyslel, blbeček, jeden blbečkovitý. No a teď bych tam klidně, jako, jaký slovo mám jiný použít? Mrdla i nějakou. I nějakou, jako, ještě trošku nějakou brutálnější fialovou, nebo něco takového. Tak se to nebává. To je dobrý tady ten stojánek na ty paletky, akorát už mám jako asi stop stav na ně. Jo, tuhle tu tam ještě. Ale nevím jako kam. Možná to jako tak zkusím jen tak jako lehce překryt. Ona nebude vidět. Ty vole, dneska mám tabletky až jako i nevím kde. A ještě zase to padá z toho prdele. Zase to padá po ksichtě, to nesnáším. Tak ať to kurně udělá nějak pořádně, ne? Proč takhle padá? No, čím to teď mám jako odpreparovat? Jo a teďko děvčata, Jošík se tam zase morduje s nějakýma dokumentama pro jeho japonskou zemi, který jí má jako poslat. A až se domorduje, což teda úplně není jako ideální základ, jo. Ty oči vypadají krásně, pěkně jste to nakombinovala. Myslíte, jo? Mně přijde, že ta oranžová tam je taková nějaká, jako víte co, že tam je taková, jako nezakomponovaná, tak asi bych to nazvala. Ale tak ono ještě, že jo, ještě tam není linka, ona to ta linka vždycky jako vyřeší. Mám zase hrozný hlad, teda, to vám musím říct. No a Jošík mi měl dělat nehty, jo. Jenomže když on se tam takhle vyprudí s těmahle dokumentama hned po ránu, no tak úplně nevím, jestli to je ideální situace na dělání nehtů, jako. Tak a teď chci udělat pořádnou rašilovku, jo. Protože jsem si myslela, jak ji jako dělám a došlo mi, že vlastně jako úplně ne. Že byla jako fakt brutálnější, když jsem s ní začala. Že? Nevšední, ale krásný. No my tady zlato nic všedního jako neděláme. Víte co, všední není úplně slovo v mém slovníku. Všední, mám radši všechno takové nevšední. Jo, napad mě jeden takovej a teďko si nejsem jistá, jestli to je vlastně náramek, nebo co mě to napadlo, nějaký možná příběh. Nechápu, proč ta tuška na těch očích jako vypadá do zelena? Je to vůbec černá?
No je. A vypadá fakt do zelená, to jsem vlastně. Jo, ještě nahoru. Kam já ujdu zase. Pájo, nepůjdeš do Alberta, já bych chtěla ty malý pytlíčky těch oliv. Protože já vždycky mám třeba skleničku oliv, děvčata, já nevím, jestli to máte taky, jo. Tak ji otevřu, že je dám do, třeba do toho, do kapréze. A pak ji za půl roku vyhodím jako ten zbytek, protože to nechám v lednici a samozřejmě to splesnivý nebo něco podobného, nevím, co to dělá v té lednici. Jako stejně, že jo, kdo by to žral, i kdyby to nesplesnilo. No já vám jako řeknu, jo, kdo by to žral, jo, Vlasta. Vlasta, my jsme měli hamburgery takový ty, jak se koupí jako syrový. Sice jsou v takovém tom plastovém tý, ale ne zatavený, jako jo. A já, ježišmarja, oni už jsou 3 dny prošli, no tak to musím vyhodit. Vlasta, ne, to sníme, a já. Neblbni, to jako je, já jako sežeru všechno takhle, jo, ale ty hamburgery jsme, řekněme, koupili třeba v pondělí a měli se sníst do pátku. A já v pondělí jsem zjistila, že jsme je nesnědli. Říkám, no tak to už jako syrový maso ne. Náš fenomén vlastně, ne, to sníme, to je dobrý. A já, to není asi už dobrý. Tak jsme to sežrali. Jošík samozřejmě kolem nás chodí z dálky. Ten by to nevzal do huby už ani v pátek. Hele, normálně nevím proč, jo, ale pod těma očima to háže do tmavě zelený. Je, mohli jsme udělat tmavě zeleno fialovej make-up. Teď mě to asi ty linky mi to chtěly napovědět. No a teď si nejsem jistá, jestli když jsou ty rašilovky takhle jako dole to, jestli i ty nahoře jsem si dělala tmavší, že mi to přijde jako nějaký, jako ne to, nesourodý. Jak jsem to dělala, to je šílený, já vždycky jednou udělám, dvakrát to udělám, pak se jako zapomenu a zase se vrátím k takovému nějakému svýmu, jako, jo, já už vím, já ty nahoře rozmatlám, jako ke svýmu nějakému normálu a pak už si to nemůžu zase vzpomenout. Někdo mi to píše, houbac, můžu se tam stavit. No jako nemusíš, ale kdybys tam šla, tím, že tam chodíš většinou každý den pro něco, místo ledničky. Když máte Albert úplně u baráku, tak vlastně nemusíte fakt jako mít vůbec v ledničce a doma nic, protože si vždycky dojdete pro čerstvý, to je výhoda. A jeho má fakt úplně u baráku. Takhle my jsme měli Bilu, ale ani ta snad nebyla v Kolíně tak blízko, jako ty máš toho Alberta. To je prostě jako, podej mi majonézu, vy podáte z Alberta. Podej mi tohle. To strčíte ruku do Alberta v úplně pomáte. Někdo píše, když to očucháte a nesmrdí to, tak asi OK. Já jsem teda citlivá na pachy, určitě bych to taky vyhodila už v pátek. O, já to sežeru jako no. Tak víte co, ono to třeba chvíli smrdí, ale když to potom dáte na pánev, tak to vyčichne. A ono hlavně jako pozor, jo. To hovězí, jako když si koupíte třeba steak za 3 kila a on je takovej ten, jak tomu říkají, tak to smrdí hrozně jako jo. To jako... Třeba v Bile mají tyhle ty uzrálí a to mi teda jako úplně jako nedělá, jakože dobře, jako sežeru to, jo, ale radši mám třeba ribeye z toho, z Lidlu, protože ten jako nesmrdí. A to z té Bily, to mě teda smrdělo hodně. Já mě tam popisuju, protože asi lidi jsou z toho vyjevený, protože to je fakt smrad hrozný. Oni to tam jako píšou, že to je jako v pořádku, že to je správně. No jo, ale tyjo, já vím, že to je správně, ale stejně. Je tady máma s chrudimi. Aha, tak jsem si řekla, že udělám výjimku a použiju. Jak si furt šetřím ten její, tu její čár. No tak. Když už se konečně rozhodnu, že ji použiju, tak zase ji použiju nějak asi debilně nebo co. Jo, dobrý. To jsou moje. Ty si šetřím tyhle ty máminy. To jsou jako luxusní. Tak mámo, tak už budete asi zpátky, ne? Už jste tady byla včera, myslím, nebo když jsem vás to tady zahlídla. Už jste dokončila ten projekt, to zase budou miliardy nějaký, že jo?
Já už taky budu muset asi začít dělat nějaký projekt. Budu jsem v létě tolik toho kvůli vám utrátila. Všechno zase vaše vina. Furt kvůli vám utrácím, to je strašný. Jako, to je prostě hrozný. Co si mám dát na hubu za barvu? Tyjo, to je jako fialový, jako krása. Ani ty linky mi přijde, že to tentokrát nějak jako neto. Dneska jsem prostě zmalovaná jako kurča. Jako kurča nějaká. A co? A co? To je v pořádku. Lepší než bejt červený rajče. Furt ještě přemýšlím. Ještě teda udělám jako... Čekejte, to trošku rozbrousím. Tenhle ten brousicí štětec, ten je skvělý. Já vůbec nevím, na co vlastně jako původně má být, ale on je prostě fakt skvělý. Sledujte to. On přesně vám jako vybrousí, kde potřebujete. Co bychom k tomu udělali? Já nevím, ta zlata, jako jo, ale já ještě, počkejte, ještě mě něco napadá. Mně by se tam líbila právě taková trošičku, takováhle. Jako, jo, ta se mi tam líbí, asi ví. Jestli už tam se mi podaří tam nakydat. No, to asi není žádný velký rozdíl. To jsem si jako namyslela. A není to žádný rozdíl. Tak nic, tak už tam kina nebudu. No tak ještě obočí. Já už nebudu mít trošku na obočí, jako chlapete to. Tady tenhle, ten, to už nemůžu jí ani vyndat, jak je miniaturní. A to už je vlastně nějaká jiná. To není ta, co jsem používala do teďka každý den. To zase bude drama koupit si novou trošku na obočí, ježiš. Protože tyhle ty jsou nějaký 20letý zase, to už ani nevyrábí, už co to bylo, to už se... Zase to firma je zelený v oku tady. Jež, kolik za roky to nemohla, to já se snad nažil. Asi jo. No a tak teďko co k tomu ale zatlamču? Nevím úplně, jsem si myslela, že se mi to bude jako víc líbit, to fialový. Už bych tam zase narvala nějakou černu. A možná to udělám. Jak tam vrazím trochu černý, děvčata, tak je mi to hned jako milejší. Ale napadlo mě, že ji tam zkusím dát tím letím štětcem. No já řeknu, tím letím a v tu ránu on zmizí, já nevím, to dělají schválně ty štětce. Celou dobu tady byl a najednou já řeknu, tady tím štětcem, jo, tadyhle, dobrý. A zkusíme, co to je lovely, to tam má nějakou černou. Kde je nějaká pořádná černá? Naked 2. Jo, Naked 2, to je ono. Na lízu. Jo, to je ono. To je přesně to, co jsem potřebovala. Trošku víc černý. Vidíte ten rozdíl tady a tady? Tak to je ono. Černá. It's such a lovely color. No a teď bych postupně, vypadá to jako princezna, sice výrazně nalížela a mně se to na vás líbí. Jako princezna, jo. No to vy máte teda zajímavou představu o tom, jak vypadá princezna. Drobina. Jsem drobina. Myslíte nějaká jako upíří, ne? Nebo něco takového, ne? Furt mi to nějak něco mi tam furt neštimuluje, ale ještě furt. Nevím co.
Asi prostě ta zlata. Co mi tam ještě tak jako neštimuluje? Nevím, ty jo. Málo černý. Málo černý. To budeme hodinu. Tak, co teďko si udělám na tlamičce? Tak mohla bych udělat nějaký karoly, mlaskavku, nějakou hodně tělovou, ale... Takže zvědavku. Dáme zvědavku. Uděláme tady nějaký rozcůšek. Jo, ten vypadá docela jako, že by šel. Dáme zvědavku. Tadyhle jsem na ní narazila. Je to zvědavka, jo? Možná jenom zvědavku, ty jo. A to jsem zvědala, jestli jako... Ty jo, docela mám jako všude popadaný, jako černý, nějaký třpětky. To je docela oprus, mám řek. Já myslím, jako jestli zvědavka sama o sobě nebude dostačující, já myslím, že skoro jo. Ty. Nebo jsem měla udělat nějakou možná černou tu hubu. To by taky nebylo marný, že? Proč nemám takovýhle tmavě fialovou rtěnku? Takovýhle, takovouhle tmavě fialovou rtěnku, neví to někdo? Že bych jako dneska upíří pondělí, bychom to udělali, jakože upíří pondělí. Už jsem zrala na další kafe, to je teprve 8.34. Šišmarja. Šišmarja. Tak co? Děvčata, co to tadyhle je? No já nevím, asi mě tam ta zlatá. Čekaj, tady zkusím trochu zatřít. Právě mě tam přijde taková moc výbušná. No ani nejde zatřít. Svíňa jedna. No a tady to hezky háže takový zvláštní jako odstín. S tou černou se to smíchalo takový jako do zela. To by bylo pěkný, jako tmavě, hodně tmavě zelený, fialovej a zlatý. Ale stejně byste by měli něco dneska připomenout a vůbec jako nic. Stepnýme mimoňky normálně. A proč se tak jako lesknu? A tady se až tak nelesknu. Háže to tady, že? Takovou do zelena, přesně jak jsem říkal, že pod těma očima to taky háže do zelena. Je, a tohle je hezký z téhle strany. To se určitě bude líbit naší Katě. Ona má ráda tyto duhové. Že, Kaťo? Ježi, někdo se chce zúčastnit živého vysílání, to nevím. No, ukážu vám, děvčata, jak mě to sluší dneska. Helejte, to je ten pásek. Ta spona teda a ten starý pásek. A do pato jde. A do pato tadyhle jde. Kam pa jako jdeš? Jo, ty už jsi promluvil na veřejnost. Takhle on mluví, řekni takhle, já křičím pořád na maminku. Hlavně, když si dělá bobeček, tak já předtím 10 minut chodím a všude vyřvávám, aby jako každý věděl. Ukaž tu hubičku, jak on ji neumí zavřít. On je přesně jako ta kočka fakt na tom polštáři, ona má tu hubičku takhle otevřenou a on si vždycky k ní sedne, děvčata. A on si vždycky k ní sedne a... Kulíšku. A co? Ble, ble, ble. No a vypadá prostě a mají oba tu hubičku otevřenou. No tak sledujte, jo. Tak tam nemůžeš, miláčku, je tam otevřený okno. A zrovna teď jsi si rozhodl, že chceš jít do svého pokoje, jo. Je tam otevřen okno, tam nemůžeš. Hele, ty jsi Maria, hele, ty jsi Maria, on se jako dobejvá, on se dobejvá. Jo, tak mám děvčata, tyhle džíny do zvonu, tohle triko, který, to bylo takový moje oblíbený, pak se mu něco stalo, tak já jsem mu musela ustřihnout, takže jako dobrý. A tenhle pásek, prostě, on fakt ta spona, jsem to natřela černým lakem na nechty. Bože, to je fakt úplně nejlepší věc, co jsem si za to skoupila.
si říkám, že ho budu nosit pořád každý den, furt jenom ten pásek. Co je, ty sušňo? No, se tady rozčuje. No a k tomu mám tyhle ty teda fialový očisky. Ne, ty. Teď je tam nemůžu pustit chrochníku. Teď jdeme uklízet tady, podívej. Boty jsou tady rozházený. To jsem si totiž teď zkoušela těm riflim. A tady IKEA, to je včera přijelo Tesco. Tak já to vždycky stihlo. Tak pusu jsem si teda nakonec. Asi tam něco dotřu, je to divný takhle. Není. Ještě tam něco dotřu. Krásný oči pecka, to sluší málo komu. Fakt, já právě si myslím, že takovýhle oči slušejí úplně každému právě. Jakože komu už by neslušeli. Je, hele, tady máme od Marušky tuhle rtěnku s tím letím. Počkejte, když Maria, kde jsme? Tadyhle. S tím letím. A já vůbec nevím. Hele. Tam myslím docela jde. Akorát, že jako není matná. To je tahle, co to je? Le Rouge Lumière Bright Mocha. A co to je? L'Oréal. To si myslím, že k té tušce, k té zvědavce je pěkný. Je to taková nude barva. Co říkáte? Když to tak to trošku... Carevna. Ježmarja. No, takhle, když to obtisknu, tak je to i docela jako matný. Myslím, že dobrý k té zvědavce. Úplně překvapivě, to je úplně normálně jako ke zvědavce. No Maruško, jestli ta se trefil. Co? No super, se zvědavkou si myslím. Tak pouza. Dneska takhle pouza. Pro Aničku. Musím toho šišulína pustit do toho jeho pokoje. Normálně to fakt tady háže úplně jako do modrofialova. No ale co, budíš. Možná ty černý linky měly být tlustší. Nahoře. No, tak pouze.